Tak dobrý den, máme 12.30. Doufám, že jste si všichni pochutnali na obědě, občerstvili jste se a jste připraveni na druhou polovinu semináře. This meeting is being recorded. A já rovnou vyzvu dalšího přednášejícího, kterým je Aleš Padrta, aby nám odpřednášel, co stojí v pozadí našich pravidelných akcí typu The Catch, které pořádáme v rámci měsíce kybernetické bezpečnosti. Aleši, můžeš začít. Tak jo, děkuji za slovo. Já bych začal tím, že jako vždy mám přednášku po obědě, jako první, když všichni jste unavení po obědě, ještě nebudete nad tím přemýšlet, tak se to pokusím říct trošku jako veselější formu. A pojďme se tady podívat do zákulisí soutěže The Catch. Určitě většina z vás zná, kdo ne, tak připomenu, že to je vzdělávací soutěž, kterou CESNET pořádá vždycky v říjnu v rámci Evropského měsíce kybernetické bezpečnosti. Můžete ji najít na adrese thecatch.cz, případně pouze thecatch.cz, pokud chcete mít kratší URL, až se tím třeba CO2. Tady máte screenshoty té hlavní stránky a úlohu z předchozího ročníku, z roku 2021. Jsou zelené, protože jsou všechny vyřešené, takže to je zlomiska všechno hotovo. No a kdybyste chtěli vidět, jak ta soutěž vlastně vznikala, tak bychom se museli přenést do historie, do roku 2017, kdy kolega Radovan Igliar pravil památnou větu, se by měl zábavně vzdělávat veřejnost. Tahle myšlenka se nám líbila, ale musela nějakou dobu ještě zrát v našich mozcích. A na povrch se dostala v podstatě až v červnu 2017, kdy jsme s kolegyní Andreou Krpáčovou byli ve Štrasburku na konferenci s našimi přáteli a kolegy z Univerzity v Štrasburg a tam jsme v kavárně diskutovali o tom, jak vlastně provést to zábavné vzdělávání. A dospěli jsme k závěru, že jediné vhodné zábavné vzdělávání je soutěž typu Capture the Flag. My jsme to ještě probili s našimi francouzskými kamarády a oni to chtěli hrát taky. A tady se klade ten propočátek toho, proč ta soutěž je v angličtině, ne v češtině, protože oni to chtěli zahrát taky a česky neumí. A my zase neumíme francouzsky, že? Tak jsme si vybrali nějaký jazyk, který je takový světový a ve kterém asi nemají problém komunikovat ani čeští hráči. Stejně všechny ty odborné dokumenty máte v angličtině, tak angličtinu dneska umí snad každý. V červenci, když jsme se vrátili zpátky, tak jsme tu soutěž začali připravovat. No a název zase přišel se svou troškou domína kolega Radovan a vymyslel název The Catch. On by vám o tom jistě dokázal povídat dlouhé hodiny, co ten název všechno znamená. Já jsem si z toho odnesl jenom takový ten take-home message, nebo jak se tomu dneska říká, že The Catch je v podstatě sklizním toho, že něco chytáte, něco zachytáváte, něco si ulovíte, to jsou ty vaše zkušenosti, vědomosti a ty body z té soutěže. No, my jsme od té doby těch soutěží dělali několik, každý rok, dokonce v roce 2018 jsme měli dva, protože naši kamarádi z přátelné konference Qubit chtěli nějaký doplňkový program, tak jsme tehdy jim připravili soutěž Catch the Qubit. Tady vidíte, že postupně se vyvíjelo to logo od toho obyčejného textu až prostě po nějaké tematicky zaměřená loga. A v roce 2018 jsme si zkusili spolupráci s firmou Ten Micro, kdy jsme ten soutěž připravili společně. Nicméně pak jsme se vrátili k usvědčenému cestnetímu modelu, který lépe reflektuje naše potřeby a pohled na to, jak by ta soutěž měla vypadat. Co se týká jaksi parametru nebo nastavení té soutěže, tak ono udělat zábavné vzdělávání jako výborný nápad. Jo? To si každý řekne, no to je úplně super, to bychom chtěli taky. Jenže jak to zrealizovat, že? Aby ten výsledek byl taky výborný. Tady jsme si formulovali požadavky, jak to vlastně udělat. Řekli jsme si, že cílová skupina je odborná veřejnost. Nicméně i běžná veřejnost by mohla si tam jakoby přihlásit a něco malé zajímavého si zkusit, něco se naučit, procvičit si své mozkové závity, rozšířit si trochu své obzory, eventuálně se naučit nějaké nové postupy, nebo pokud už je znají, ale málo kdy použít, tak se je oprášit, aby na ně nezapomněli. No a oblast ke vzdělávání je v podstatě určená tím říjnem, což je taky kyberbezpečnosti, takže zaměření je na kyberbezpečnost, no a taky tím, že tím byla pověřena forenzní laboratoř to vyrobit, tak záleží taky na zkušenostech a znalostech toho, co my umíme. Že? Protože když bychom něco neuměli, tak vám z toho žádnou úlohu nepřipravíme. Takže tím pádem je jasné, že to je zaměřeno na forenzní analýzu, správu systému, penetrační testy a podobně, prostě to, co umíme. A kdyby vás zajímala, taková úloha vzniká, tak ono to není tím, že si něco vymyslíme a úlohu jako rovnou do té soutěže práskneme. Ono to má takový komplikovanější zrod, taková úloha. Na začátku musíme vymyslet nějaký vhodný základní princip úlohy, který by ty naše soutěžící bavil. Typicky se inspirujeme praxí. Třeba v minulém ročníku jste viděli takový ten samopřejmenovávající se malware, tak to přesně jsme viděli v praxi, eventuálně útoky na ty kerbery a tak dále.
nebo z nějakého odborného tisku, literatury na Slovensku stlače, že jo, získáme informace o nějakých zajímavých vlastnostech souborů nebo nějaké, objevíme nějaké nové zajímavé nástroje, eventuálně nějaké známé nástroje, které se ale dají použít ještě způsobem, který se málo kdy používá, nebo objevíme nějaký algoritmus, se kterým chceme soupíjící seznámit. No a pro tu laickou začínající veřejnost máme ještě úlohy z oblasti obecných principů, aby si sami ověřili, že třeba heslo ukládat v jeho hash MD5 není úplně výborný nápad. Potom musíme taky zvážit pedagogický efekt té úlohy, tak aby ten člověk musel ten problém, který mu předložíme, nějak analyzovat, zjistit, jaké znalosti potřebuje k tomu, aby mohl ten problém vyřešit, a ty se potom naučí, aby získal ty body, aby získal prostě nějaký ten postup v té soutěži, protože ta motivace, která je tam důležitá, aby ty lidi měli nějakou motivaci ty znalosti vůbec získávat. No a na konci, když ten úkol splní, tak ovládnou nějakou problematiku, něco se naučí, zvládnou používat nástroj nějakým způsobem, pochopí, jak něco funguje, a to je to, o co nám vlastně jde, protože to má být primární úkol, je vzdělat ty naše budoucí a současné kolegy. Vždycky řešíme problém, kam ten flag, to je takový ten řetězec, který hledáte v typickém tvaru, kam ho umístit. Protože bychom chtěli, aby šel získat pouze tou cestou, kterou jsme vymysleli, aby ten člověk byl donucen se naučit ty věci, které k tomu, jak si chceme, aby se naučil. Když by našel nějakou vedlejší cestičku, třeba použil typicky utilitu strings a nechal si vypsat ty řetězce a ten flag tam našel, tak ho ochudíme o spoustu zábavy a spoustu znalostí. Takže to je taky taková poměrně prekérní situace pro nás. My jsme se na tom naučili hezky obfuskovat, hezky kódovat, šifrovat a tak dále, všechno bychom to mohli schovávat. Takže i pro nás je to taková hezká příprava, že se něco naučíme nového. U každé úlohy se snažíme vyrobit si předpokládané řešení, to znamená, neděláme úlohy, které nejsou řešitelné, prostě to by nedávalo smysl, to byste pálili čas, tak ničemu by to nevedlo. A tím, že nás je tady víc, tak vždycky někdo tu úlohu připraví a nikdo jiný zkouší, takže máme ten pohled toho účastníka, který tu úlohu nepřipravoval, neví vlastně, jak funguje. A na základě toho jsme potom schopni správně sepsat to zadání, eventuálně vytvořit nápovědy, abychom to člověka soutěžícího nasměrovali k tomu správnému řešení, aby se mu nestávalo, že nějakým způsobem bude muset hledat spoustu slepých uliček, které ho budou zdržovat a budou ho nudit. Tady jsem zaznamenal občas pár takových připomínek, že naše nápovědy jsou velmi kryptické a že se jim nedá jako porozumět, ale zkuste si napovědět někomu tak, abyste ho neuchudili o ten zážitek z toho hledání toho problému, hledání toho řešení toho problému. Každá úloha má potom nějakou obtížnost, bodově hodnotíme na stupnici 1 až 5 bodů a 5 je nejsložitější a v podstatě to odráží obtížnost té úlohy, to znamená, kolik znalostí a jaké potřebujete k tomu, abyste mohli vyřešit a taky kolik práce nebo času to musíte věnovat. Proč některé úlohy jenom zjistíte, jak fungují a pak se změníte nějaký bit v nějakém požadavku a dostanete výsledek a u některých musíte napsat nějaký krátký svůj script nebo program a u některých dokonce musíte dělat nějakou reverzní analýzu, tak tam samozřejmě je to komplikovanější a stojí to více času. No a každou úlohu se snažíme zapojit do nějakého tématu té soutěže. Viděli jste, že jsme měli třeba loni jsme objevili ztracenou civilizaci, předtím jsme zachraňovali svět před ransomwarem, předtím před spolu robotů a podobně. Takže snažíme se ty soutěže, každou tu soutěž udělat v nějakém tématu. To má sloužit k tomu, aby toho soutěžícího to vtáhlo do děje a on se do toho lépe zapracoval, víc ho to bavilo. Je to v podstatě ta zábavnost, aby pro ty lidi jsme měli něco hezkého. Takže vidíte, že ta úloha není v podstatě jenom o tom, že jsme si něco vymysleli a hned se to jako řeší. Je takým hlubší myšlenka, i když někdo ji třeba nevidí nebo by to dělal jinak, tak v podstatě je zatím takovéhle myšlenkové pochody nám pomáhají vyrábět tu úlohu. Takže to byly jednotlivé úlohy. Teď, kdybychom chtěli udělat celou tu soutěž, tak ono to není jenom o tom, že máme úlohy. V podstatě takový cyklus té úlohy vypadá tak, entého ročníku The Catch, že koncem října nám končí předchozí N-1 ročník a v listopadu potom vyhodnocujeme ten průběh, jak se nám to líbilo, co bychom mohli zlepšit, co se nepovedlo. Toho tam naštěstí moc není, ale máme tam určitě věci ke zlepšení. Vyhodnotíme dotazníky od našich soutěžících, no a nějak to ještě myšlenkově zpracovávat. V prosince potom začínáme sbírat nápady na úlohy, to znamená, když vidíme něco zajímavého v našich penetračních testech, v našich analýzách, nebo někdy něco zaslechneme, zahledneme něco zajímavého, tak si to poznačíme, že by to mohlo být vyrobena nějaká úloha. No a potom od ledna začínáme implementovat ve volném čase. Tím jako nemyslíme doma po večerech, jako udrbání kočky nebo tak, ale máme svoje nějaké úlohy v FLABu, děláme nějaké penetrační testy, zátěžové testy, phishingové testy a tak. A mezi nimi, když zrovna není žádná zakázka, tak máme volno, kde můžeme dělat různé věci, vzdělávat se, upravovat si vlastně prostředí, vyvíjet nějaké nástroje a nebo psát tyhle ty úlohy.
Takhle to funguje do června, kdy se podíváme na tom, jak na stav, jak jsme vlastně skončili, zjistíme, co nám chybí. No a v červnu a srpnu, v červenci a srpnu to potom doprogramujeme, vymyslíme, zapracujeme ten jednotící prvek toho daného ručníku, který tam patří. No a v září už to zkusíme nasadit, naše obchodní oddělení začne vyrábět odměny a propagovat tu soutěž tak, aby všichni viděli, že existuje, aby se tam mohli přihlásit a viděli, kdy začíná a taky kdy končí. No a v říjnu potom doladíme jenom pár drobností, zahájíme tu soutěž, na kterou musíme samozřejmě dohlížet, aby se něco nerozbilo. No a potom v tom říjnu zase ta soutěž NTH ročníku končí, tím se nám NGO inkrementuje jedničku a zase se kolo dějin pootočí na začátek a takhle se to bude točit pořád dokola a dokola, dokud se tu soutěž bude vytvářet a provozovat. Samozřejmě celá ta soutěž má nějaké technické zázemí, na kterém běží. A ono taky probíhá postupným vývojem podle toho, co jsme se naučili a jak jsme si rozšiřovali postupně to portfolio. Na začátku jsme měli pouze ten hlavní web soutěže, ten, co znáte, taková ta webová stránka, kde si máte hlavní informace, máte tam zadání těch úloh, taky tam vkládáte ty flagy. Tohle to všechno běží na open source systému CTFD, to je zkrátka Capture the Flag Daemon, který tady to všechno obhospodařuje. Tam jsme původně měli i ty soubory, které stahujete, na kterých pracujete. Jenže ukázalo se, že to není výkonově úplně výborný nápad, tak jsme ty soubory přesunuli na samostatný server, na Cessnetí OnCloud, kde jsou k dispozici ke stažení. V podstatě ten server dělá pouze to, že má tímhle tím způsobem fungovat, má nabízet soubory ke stažení, takže na to optimalizovaný všechno funguje krásně a ten původní už nám tolik nezatěžuje. Ve chvíli jsme zavedli online úlohy, abyste neměli pouze takový, že stáhnete soubor, něco s ním děláte, tak máte interaktivní online úlohy, tak je musíme někam nasadit. Takže my je vyrábíme jako Docker kontejnery a ty konstruujeme pomocí GitLab Continuous Integration, rovnou nasazujeme na naši infrastrukturu, máme na to dva uzly, tentokrát se jmenuje Node 1 a Node 2. Na ty se obvykle nedostanete přímo, pouze loni, když jste museli používat různé IP adresy pro různé úkoly, tak jsme je musel jakoby přístupnit, protože se nedostávalo tolik adres a i to přesměrování by bylo komplikovanější. Jinak na to normálně chodíte přes load balancingový server, který je založený na Nginxu a ten vás potom rozhazuje na ty jednotlivé servery Node 1 a Node 2. Takže takhle máme technické zázemí, které samozřejmě během toho té soutěže musí monitorovat, aby se něco nerozbilo. Ten základ, o to se nám stará Nagios, nebo je nová verze, nebo v nové verzi Icinga, tam detekuje problémy, které by se mohly stát a pokud nějaký nastane, tak se ho snažíme odstranit. No a taky se snažíme si poznamenat, jak se mu vyhnout příště úplně, aby jsme ho vůbec nemuseli řešit. Takhle jsme například odsunuli ty soubory na ten samostatný onkologní server, abychom nemuseli řešit problémy s tím, že musíme navyšovat počty workerů a musíme zvyšovat neuměrně prostředky toho systému. Navíc ten démon to neumí zpracovat pořádně, takže to jsme vyřešili jednou pro vždy tenhle problém. Kromě tady toho běžného monitoringu ještě máme analytickou sekci, která nám sbírá informace z databáze toho CTFD a taky logy z jednotlivých těch systémů, z těch úzlů a z těch úloh. To zpracování dat je automatizované, samozřejmě nelezeme tam ručně, takže se mi posílí různé průběžné reporty, různé tabulky a přehledy, umím z toho vygenerovat grafy, takže to potom můžeme se v tom přehrabovat a dívat, co se vlastně dělo a vyhodnocovat jednotlivé záležitosti. My se teďka podíváme na ten nejzajímavější z nich. Tady vidíte ukázku takzvaného The Catchbota, to je program, který jsme s kolegy napsali, který bere informace z databáze toho CTFD démona a posílá nám to do Metrimostu. Takže třeba každou hodinu nebo v rámci té soutěže to bude časky každých 5 minut, nám pošle celkový přehled, jak jsme na tom. Tady vidíte, že bylo registrováno 866 lidí, 396 obsalo flag v tom prvním úkolu loni, což znamená, že v podstatě jenom kontrol C, kontrol V vzali z toho textu, který viděli kus textu a skopírovali do toho okýnka, který bylo pod tím a odeslali. No a pak vidíte, kolik vyřešilo jednu budovanou úlohu a všechny a tak dále. No a tady jsme se na to dívali, tak jsme si řekli, jak je možný, že existuje zhruba 470 lidí, kteří nejsou schopní obsat ani ten flag. Tak nás to zajímalo, tady jsme to zkoumali dál a zjistili jsme, že tam je dost uživatelů, kteří mají poměrně divně generované jméno, i ty e-mailové adresy jsou takové zvláštní a hlavně používají obstarožní HTTP protokol a ještě tam myslíme nějaké drobné změny v user agentovi, takže můžeme identifikovat. Tady vidíte ještě druhou část zasílání těch jednotlivých registrací, to jsou jednotlivé, chodí teda jako ty souhrny, ale ještě i ty jednotlivé
úkony, to znamená nové registrace, nové řešení úkolů. A tady jsme si všimli, že takovéhle uživatelé tam jsou, takže my je umíme teď na tom webu poznat podle toho, jak přichází, jakým protokolem, jak se chovají. No a když vidíme, že jsou to takovýhle divní uživatelé, tak je přesměrují na honeypot, to znamená tyhle ty skončí v kopii CTFD, kde se nic neděje a tam prostě jsou číhací a kdyby něco dělali, tak je můžeme pozorovat, ale nenaruší ten hlavní CTFD toho hlavního démona, proč neběží samostatně, nám se dostanou pouze ty, kteří jsou slušně vychovaní a používají soudobé HTTP protokoly. Tak, takže to je jenom taková ukázka, co se dá všechno zjistit z toho monitoringu, který nám chodí, čeho si všimnete. A potom máme ještě globální grafy. Tady vidíte třeba počet vyřešených úloh, to tedy kumulativně v čase, kolik hráčů kde vyřešilo jaký počet kterých úloh. To je zase z loňského ročníku. Takže vidíte nahoře ty 4 z té akademie, ty jednoduché, tak ty vyřešilo hodně lidí, těch je nejvíc. No a v podstatě tady to seřazení nám trošku indikuje i tu obtížnost, kolik lidí je schopno ten úkol vyřešit. Samozřejmě ty 4 podmiňují ten zbytek, takže jasně, že ty musí být nahoře, ale i z toho zbytku vidíme, jestli jsme se správně trefili do té obtížnosti, kolik lidí je schopno to vůbec vyřešit. Máme ještě jeden graf, který je poměrně, když jsme začali vyrábět teprve loni, a to je doba potřebná k vyřešení. My v podstatě počítáme časový interval mezi zadáním flagu té dané úlohy, jejím vyřešením a vyřešením předchozí úlohy, anebo registrace podle toho, co bylo blíž tady k tomuhle zadanému flagu k té dané úloze. Takže tady vidíte, jakou dobu, už to není jakoby doba, která běží v čase těch 14 dní nebo 3 týdny té soutěže, ale to v podstatě doba od dlouho trvá vyřešení jedné úlohy. Samozřejmě je tam spousta takových statistických odchylek, jakože někdo se mezi tím vyspí, takže místa by mu to trvalo tu hodinu, jak mu trvá třeba 9, protože mezi tím 8 hodin spí. Někteří zase ty flagy se opíšou od svých kolegů, protože nikdo není schopný vyřešit prostě tu úlohu seba za 5 vteřin, to je jasně, že to ani nepřečte, o co jde. Ale když to odfiltrujeme třeba nějakou metodou typu medián, tak to je ta prostřední čára v těch 50% řešitelů, tak vidíme, jak dlouho trvá mediánovému řešiteli vyřešit všechny naše úlohy a podle toho můžeme usoudit, jak jsou složité a jestli to bodové ohodnocení k tomu nějakým způsobem sedí. Kdybychom sečetli všechny ty mediánové hodnoty, tak loňskou soutěž by mediánový řešitel řešil 96 hodin čistého času. On nám to docela kazí ty dvě úlohy s KBM, které vyřešil málo kdo a stejně i ty, kdo měli ten dostatečnou vytrvalost, aby to řešili, tak jim to trvalo poměrně dlouho, než se naučili všechny ty potřebné znalosti, takže to nám kazí trošku ten celkový čas, ale i tak je to poměrně slušná doba na zábavu. I když existují lidi, kteří to vyřeší třeba za 10 hodin, protože ty CTF-ka hrají poměrně často a už mají připravené nástroje a většina těch úkolů je na nějaké podobném principu, který oni ovládají, takže to umí vyřešit rychleji. Takže to je doba potřebná k vyřešení. No a co ještě pozorujeme poslední 3 roky, je počet chybně zadaných odpovědí, tady to máte teda procentuálně k jednotlivým úkolům, a vy byste jako čekali, že ten člověk dostane ten úkol, vyřeší ho, najde ten flag a zadá ho tam, takže těch počet špatně zadaných odpovědí bude nula, že jo? Nebo maximálně pár procent, když se někdo překlepne, protože všechno děláte Ctrl-C, Ctrl-V. Tak bychom to analyzovali podrobněji a zjistili jsme, že drtivá většina případů je taková, že ten člověk vůbec nechápe, že ten flag má nějaký formát, takže tam kopíruje třeba kusy zadání. Nebo když tam byly nějaké citáty slavného vojevůdce, tak tam jeho jméno prostě zapisovali do toho odpovědního formuláře. Nenechali se zmát platným formátem flagu, flag ve složených závorkách, jsou potom vždycky nějaké 4 znaky. Takže tohle se to tam zadávají takovéhle různé nesmysly. To samozřejmě s tím nic neuděláme, to je vlastnost těch uživatelů, že si nečtou návod. Ale pak je tam část uživatelů, kteří tam mají překlep, třeba v jednom písmenku nebo ve dvou. Tak jsme zjišťovali, u kterých úloh to je, což tady zrovna by být nemělo, protože ty úkoly, u kterých se to dělo, tak tam to nebylo potřeba. Ale často se stává, že pokud ten člověk musí obsat ten flag třeba z obrázku nebo z nějakého audiovizuálního záznamu nebo odposlechnout, tak tam dělá často překlepy. My se na základě toho snažíme to opisování flagů minimalizovat, aby to tam nebylo. Takže vždycky tomu existuje, buď to tam není vůbec, to je ideální řešení, nebo existuje alternativní cesta. Třeba v loňském ročníku jste měli nějaký úkol, kde jste měli nějaký kód v Pythonu, který vygeneroval obrázek, ve kterém byl ten flag. A kdybyste se toho kódu podívali, tak jste mohli ten flag přímo z toho kódu vyčíst, protože tam to bylo nějakým způsobem, myslím, ksorováno nebo nějakým způsobem posunuto. Takže to šlo vypsat, takže to nemuseli opisovat, kdybyste nechtěli. No a tam, kde to je nutné obsat, což byl třeba v loňském ročníku takový ten pergament s těmi kočičími hlavičkami, tak tam se snažíme ten flag naopak nedělat náhodný, ale aby byl smysluplný, lépe se opisovat. Takže jste měli třeba text Vice, Nice, Dear Cats,
což se líp opisuje, nedělá se tam tolik chyb. Takže vidíte, že i z takových grafů se dá usoudit, co se děje, jakým způsobem tu soutěž vylepšovat. Taky se snažíme podle nějakých zpětných vazeb vylepšovat tu obtížnost, aby si každý našel to svoje. To znamená, posledních pár let už tam máme akademii, což je, my tomu říkáme, takový inkubátor pro začínající experty, kteří ještě nemají moc znalostí. Tak je takový newspeak, prostě nejsou to začátečníci, ale jsou to experti, kteří začínají. A tyhle ty experti mají prostě akademii, kde si můžou vyřádit, mají tam lehké úlohy, které vyřeší, tím je to navnadí a pak se třeba snaží vyřešit i ty další, o kterých si na začátku mysleli, že by na ně třeba neměli. Takže tam pak záleží, kdo má jaké zkušenosti, jaké má znalosti a hlavně jakou má vytrvalost, protože každý ajťák prostě by měl být schopen s určitým úsilím vyřešit většinu těch úloh. Taky se snažíme, v posledním ročníku jste si to všimli poměrně masivně, že máme rozmanitější úlohy. Jednak jsme zavedli online úlohy, které nám jaksi rozšiřují tu portfolio možností, a jinak to začíná tvořit čím dál více autorů. Prostě kolegové už si zvykli, že když mají nějaký zajímavý nápad, tak si ho poznamenají a pak na to připraví úlohu pro The Catch. A tím, že každý z nás v tom F-Labu tady u nás má jiné zaměření, tak ty úlohy jsou i z různých oblastí, takže vám to přijde i zajímavější. A taky trochu těžší, protože musíte simulovat znalosti celého stáda a analytiků, nikoliv pouze jednoho nebo dvou. A my k tomu zpětnému vylepšování využíváme spoustu informací i od vás, účastníků. Například čteme vaše write-upy, nebo ty popisky řešení. Když nám je pošlete, tak my jsme rádi. My si rádi přečteme, jak se to řešili, podíváme se, jaký postup jste zvolili. Docela se na to my naučíme zjistit, jak vlastně fungujete, co vás baví, co byste dělali rádi, protože občas tam někdo píše takové ty komentáře. Tahle úloha byla super, to se mi líbilo. Některé napíšou nuda, to už jsem viděl, nebo to bylo hodně práce a málo zábavy. Tak podle toho se snažíme ty úlohy třeba ozvláštňovat nebo nezazovat takové, které jsou tohohle typu. Pak nám taky posíláte dotazníky spokojenosti, vám pošlem odkaz na ten Google formulář, kdo chcete nám vyplníte, my z toho nějakým způsobem usuzujeme, co byste vlastně chtěli, abychom to mohli dále vylepšit. No a občas nám posíláte ty nápady samostatně e-mailem, co vás napadne, že byste chtěli, nebo že vás napadne nějaká hezká úloha. My si to všechno poznamenáme a pak to někdy zpracujeme. Občas nám teda moc nepomůžete, protože se vám takovou otázku, jestli chcete hrát radši v týmech nebo samostatně, se nám odpověděl, ukazuje tady ten graf, to znamená obě dvě, ty, co jsou vyhranění, tak těch 29,4% a tomu zbytku je to jedno. Takže my, jak děláme cokoliv, tak stejně 29,4% lidí naštveme, že není po jejich. Tady jsme si vybrali tu variantu, která je vhodnější ještě pro CESnet, proč by se naštval ještě někdo navíc. Z toho CESnetu, tak jsme vybrali tu variantu, která nám vyhovuje víc, a to je používat ty jednotlivce, protože se s tím lépe operuje, lépe se s tím plánuje. Kromě těch znalostí, které v rámci té soutěže získáte, můžete dostat ještě nějaké další odměny, hodnotné, hmatatelné, obvykle jsou nějaké mikiny nebo trička, tady vpravo vidíte obrázek z nějakého nápisu, dokonce loni ty trička byly svítící, to se naše holky z obchodního předvedly, že vymyslel takový skvělý nápad, že to tričko ve tmě svítí, jenom některé ty nápisy z toho. Takže to odměny dostává vždycky prvních N řešitelů, kde to N je něco mezi 20 a 50, záleží, jak se který rok podaří čeho vyrobit a kolik to vlastně stojí. Taky jsme zavedli odměnu za první vyřešení té úlohy. U nás tomu kolegové říkají rychlostní prémie, ti, co hrou ty CTFka jinde, tak tam se tomu říká first blood, že prostě první, kdo vyřeší tu úlohu, tak dostane speciální odměnu, každý teda pouze jednu odměnu, než jich vyřeší všechny a dostane prostě třeba 20 odměn, tak to ne. No a taky odměňujeme ty write-upy, co nám posíláte, vždycky těch M nejlepších, zatím vždycky nám, ty, co se nám poslali, tak vždycky byly nějakým způsobem dobrý, takže jsme odměnili zatím všechny. A nám se taky líbí, že jednak se přečteme sami a jednak vás tím psaním donutíme v podstatě si ty věci v té hlavě uspořádat. Protože dokud nemáte nutnost to někomu vysvětlit, tak řeknete, jo, tomu rozumím, to funguje takhle. A teprve ve chvíli, kdy musíte někomu popsat, co jste vlastně dělali a jak jste postupovali, tak si ty znalosti musíte upřídit v té hlavě a to vás taky jako naučí poměrně dost. Když se píšete ten write-up, v podstatě ty znalosti si zapíšete do té hlavy poměrně jako na dlouhou dobu, takže vám tam vydrží. No a pro příště, co se týče nějakého vylepšení, tak se snažíme, kolegové se snaží vymyslet, jak zařídit VPNky pro ty online úlohy, protože loni se nám stávalo, že spousta z vás řešila nějakou úlohu, která v podstatě spočívá v tom, že tam musíte nějakým způsobem vhodně zaútočit, něco tam podvrhnout, něco pozměnit. A vaši poskytovatelé internetu nebo vaši zaměstnavatelé, u těch jste to hráli v práci, tak to vyhodnotili jako útok a zablokovali vás. Což v reálu to útok jakoby byl, ale byl legální, takže vy byste chtěli jako pokračovat dál. A když byste měli VPNku, tak by viděli na to VPN spojení, jak by vám v tom nebrání. Takže to je plán na příští vylepšování. No a to je takový pohled za tu pokličku, v podstatě ten začátek.
nebo takový ten úvod, nemáme na tom příliš mnoho času, takže já bych tím skončil, poděkoval bych vám za pozornost a budu se těšit na příští ročník, tedy letošní, do každého 2022. Letošní téma ještě není úplně rozhodnuté, je takové jako chimérické, ale vzhledem k tomu, že loni nám přepravní služby byly takovou malinkou logistickou lapály, že část těch balíčků nebyly schopni doručit s těmi odměnami a část dokonce postráceli, tak myslím, že letos budete analyzovat nějakou firmu, přepravní společnost a budete hledat své vlastní balíčky, kam se vám vlastně poděli, ty loňské samozřejmě, že jo. A ty letošní zbyly se uvidí, kdo je dostane. Takže to je z mojí strany všechno a nyní se asi můžeme podívat na nějaké dotazy, pokud se nám nějaké mezi tím objevily. Tak, děkuji Aleši. Máme tady jeden dotaz, ten zní, je nějaká možnost tréninku před soutěží? No, samozřejmě dá se na to připravovat různě. Doporučil bych nejdřív se hodně vyspat, protože pak tomu nenaspíte během té soutěže, ono vám to stejně nedá, stejně to chcete vyřešit. A existuje i řada dalších soutěží typu CTF, které si můžete najít. A myslím si, že existuje nějaká stránka CTF.org, myslím, tak nějak se jmenuje, ve které si můžete najít aktuálně probíhající různé soutěže a tam se jakoby nacvičit. A to se podívat. No a tak nějak si osvědčit, co jste vlastně dělali loni, nebo si můžete číst nějaké ty write-upy, tam taky se nachytříte, jak to vlastně dělá někdo jiný. Třeba pro nás čtení těch cizích write-upů je poměrně poučné, protože já už jsem si teď poznamenal asi už desítky poznámek za ty ročníky, co ty lidi udělali zajímavého, protože některé věci řeší jako třeba ne úplně komplexně, ale hezky rychle, že prostě najdou to první nějaký takový primární pokus o to řešení, nebo zjistíte, že používají nástroje, které vy máte nějaký svůj oblíbený, který to umí řešit taky, ale ten jiný to umí lépe. Takže čtěte cizí write-upy, zkuste hrát jiný CTFka a hlavně se hodně vyspěte a ať máte čas potom hrát. Mm-hmm. Děkuji Aleši. Mě tady k tomu vlastně ještě napadá, že takovou určitě dobrou přípravou na hry tohoto typu by mohlo být také absolvování našich školení Forensic Training. Takže bych tě poprosila, abys udělal drobné promo tady těmto kurzům, které dáme a zároveň požádám Honzu Koloucha jako dalšího přednášícího, aby se připravil. Dobře, takže uděláme si malou komerční přestávku na téma Forensic Training. A v podstatě tím, jak nějakým způsobem naše laboratoř funguje a pracuje, tak má nějaké znalosti a jako doplňkovou činnost jsme si zvolili, že ty znalosti se budeme dál dělit s ostatními. Takže momentálně máme v portfoliu dva kurzy. Jedna se jmenuje Forensic Training. Teď jsme se jmenuje Forensic Training 1, protože máme ještě druhý kurz, na se jmenuje Forensic Training 2. V tom prvním kurzu se dozvíte základy o forenzní analýze, jak to vlastně funguje, proč ta forenzní analýza je s tím přívlastkem lepší než ta bez toho přívlastku forenzní. Zjistíte, jak to vlastně funguje, ukážete si nějaké i praktické částky, vždycky to má nějakou teoretický úvod a pak máte ještě praxi, když to ošaháte na nějakém konkrétním případu, který jsme pro vás připravili. V té první části se naučíte tyhle ty věci, o kterých se tam bavíme, jakým způsobem dělat ty analýzy na obrazech paměťových médií, takže tam si vyzkoušíte udělat obraz disku, jak se s ním pracuje, jak se dělají časové osy, jak se z toho nějaký data dají získávat. No a v tom Forensic Trainingu 2, který jsme připravili teprve loni, ten je úplně čerstvý, teďka v únoru jsme měli první dva běhy pro veřejnost, tak tam se učíme analyzovat síť, to znamená co na té síti vlastně je, jaká data můžeme sbírat, jak je sbírat, co se z nich dá získat, jak je analyzovat. A zase máte takový rozsáhlý případ na naší virtuální takové společnosti, která vyrábí bublinky do vodováhy, tak na ní se naučíte na jejím ředitelství řešit tyhle ty problémy. Pro ty z vás, co už to F1 absolvovali v minulosti, tak mám dobrou zprávu, že my jsme tam, teda máme to ve vývoji, jo, ale než ten kurz bude v nabídce, tak tam budou nové bloky, naučíme se používat PLASO místo toho Loki Timeline Perlovského starého a taky tam přidáme blok analýzy Windowsího vlastně disku z Windows, který vždycky se z nás ptali, jestli ty metody fungují na Windows i na Linux, takže vám to ukážeme i na tom, že to bude místo den a půl, to bude celé dvoudenní školení. A nějak předběžně jsme se domlouvali, že by lidi, kteří to původní školení v té jedna už v minulosti absolvovali, tak by na to absolvování té upravené verze dostali nějakou výraznou slevu. To vám pak poví někdy obchodní oddělení, až to bude k dispozici. Takže to je asi konec komerční přestávky a jestli nejsou nějaké další dotazy, tak bych předal slovo dalšímu odborníkovi na právo.
Ano? Já ještě tě, Aleši, doplním. Já bych požádala všechny, aby v případě, že mají zájem o tyto kurzy, se podívali na náš hlavní web www.cesnet.cz do sekce akce, kde teď aktuálně jsou k nalezení popisy obou těchto kurzů, protože nedávno jsme dělali školení od každého z těchto kurzů. A požádala bych ho zamyšlení, jestli byste měli zájem něco takového absolvovat a v případě, že ano, abyste napsali na služby@cesnet.cz. Nám by to pomohlo v představách, jak často je potřeba a vhodné tady ty kurzy pořádat a jakým způsobem je máme kalibrovat. To znamená, de facto pro nás by to byla velmi cenná zpětná vazba týkající se zájmu o tyto kurzy. Aleši, další otázky se neobjevily, máme 12.59, takže ideální čas a já ti ještě jednou poděkuju a dávám slovo Honzovi Kolouchovi, který nás provede světem paragrafů, což je oblast, kterou jsme na posledním jednom, možná dvou semináři o bezpečnosti trochu zanedbávali. Takže Honzo, teď to prosím dožeň.